čeho si nejvíc podobná? Nejvíce podobná mamince, protože nám říkají, že jsme dvojčata. Když se skoukala na finalistky, které jsou vybrané do desítky, je tam někdo, koho vyloženě by si tady nechtěla, nebo kdo je ti vyloženě nesympatický, a řekni pravdu. Myslím, že jsou tady všechny holky moc sympatické. Od pohledu to nemusí být, ale myslím, že jsme se poznali a je to super. Jsi šťastná se svým dosavadním životem, nebo bys ho chtěla nějak změnit? Jsem šťastná se svým dosavadním životem, kdybych nebyla, tak asi to nejsem a nejsem tak usměvavá a šťastná. Jak vypadá tvůj ideální partner? Můj ideální partner je právě doma. Kouká asi na televizi a je samozřejmě sympatický, pohledný a věrný.